Normál to určitě nechci, jako vysoká je v pohodě. Vysoká je v pohodě, ale... Podívám se. No to bude ve... Dají to ještě nejít ty obtížnosti, to bude až na začátku. Ale nejtěžší to není o tom, jestli jsi God Gamer nebo ne, tam jde o to, že to musíš hrát mnohem, mnohem opatrnějš. Že to je prostě o dost těžší. V tom, že ty tam nemůžeš dovolit dělat ty píčoviny. Na 100% nepojedu, to je super nudný, to je open world, to už se nehraje úplně. Není úplně vončo. A tak, novej save slot. Ty vole, tady mám ještě 2.17. A to je 2.24. To jsem rozhrál teď, abych se podíval. Kdy razíš na dovolenou? Já nemám dovolenou. Já nedělám dovolený. Já musím přepsat svůj 2.17 save. Dobrodruh, to je easy peasy, přeživší, to je classic, to je normál, to je absolutně v pohodě, válečník je v pohodě, na to jsem to hrál, ten mistr je totální mega sračka, horší než malárie, což by mělo být spíš teda jako u Far Cry 2, taková reference, chápeš? A já nevím, jestli jdou měnit ty obtížnosti během rozehrané kampaně. Já se podívám, já se to zkusím vygooglit, protože jestli ne, tak to je jako, si pěkně v prdeli, to reálně není možný. Far Cry 3, kdy budeme hrát Fortnite, to už bude spolupráce. Difficulty change. Ukáž. Hail to the king, baby. Jakmile začneš hru, tak nemůžeš změnit obtížnost. Co? Počkej. Options, gameplay, sjet dolů, game difficulty. Kdo bude RE? A až bude v titlu, že je RE. Tady píšou yes. Ne, počkej, teď ty vole, já se vlastně můžu podívat, že jo? Já se můžu podívat. Já dám načíst hru, dám si tady tuhle stů, kterou tady mám někde, save z 2017, a podívám se v nastavení. Podívám se do nastavení, jestli tam jde změnit na normál, hard, nebo... O můj bože, můj vektor, já tě miluji! Nevolaj, ty kokot skurvený. Hra? Obtížnost hry válečník těžká? No má je to jde switchovat. Ty vole, tak úplně v pohodě. Válečník půjde, ale jakmile to začneš na mistra, tak to nejde měnit. Do píč. Fr? Jako fr nebo cap? Fr nebo cap? No to zjistíme za moment. Čo, já si nejsem jistý, jestli reálně tohle z toho je, jako... Vole, je to jedna z těch obtížností, kde ji nemůžeš změnit, anebo když ji změníš, tak to akorát ty vole dá ti to jako sebere a číme, nebo něco. Já bych řekl, že je potřeba to zjistit. Nová hra, přepsat, ano, a dáš mistra. Tady není cokoliv napsanýho, že by to nešlo znít. Tady nebylo absolutně žádný upozornění na to, tudíž bych čekal, že to úplně v pohodě půjde. Však to šlo doslova i z té velmi těžký, na toho mistra v tomhle saveu z 2017, tak to musí jít i zpátky. Myslím, že absolutně v klidečku. Liverus, díky za 85, Coventus, díky za 42, Franky, díky za 16, Tulamor, díky za 26, Firelord, díky za 14, Luky, díky za 50, dneska máme v točele, že 10 Far Cry Primalu. Let's go! To my father's black card, to my black card. To přijel na 15 FPS ten úvodní filmeček v roce 2024. Let's go! Bup, bup, bup! Píčo, to je v době, kdy ještě frčel dubstep. Jejda. Kamo, víš, co by tady mělo hrát reálně v tomhle intru? Žijeme len raz, aby to byl správnej odraz doby. Jumping out of airplanes. Flying like birds. That is crazy. I like this form. This is a nice fucking form. Si ho nech, píče, já ho nepotřebuju. What do we have here? Grant? Jason! And Jason.
California. To ještě Ubisoft dělal dobrý hry. Ne, on dělal, ne, to, ta hra je úplně stejná, akorát to bylo poprvé, co jsi ji viděl. On pak dělal stejnou hru, ještě 10krát. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? Toto ještě není wow. Však je gay, doslova hlavní záporakce tady v první minutě je gay. Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye. You're my bitch. Hail to the king. I rule this fucking kingdom. Jo, ale je tam jenom pár minut, a to je každý, ale Far Cry záporák. Look me in the fucking eye. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? But is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? Ne, ty nikdy, kamaráde. The thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Hail to the king, baby. You hit the ground. It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you, moi, your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together and wait for tomorrow. Far Cry 3, hlavní záporák miluje svoji sestru, ve 4 je to super gay, protože vypadá jak Barney Stinson v růžovém obleku, a v 5 je to divný metrosexuální týpek, co má man bun, což je taky jako definitivně nemoc hetero. I'm not, Chen. Snad vyhraju, chci si zahrát Slovensko po volbách The Game. Ano, dnešní Točalera je speciálně pro Slováky, aby se mohli vrátit do doby, kdy to u nich vypadalo ještě dobře. A vypadalo to, že tam bude, že to bude mít jako pořádně pozitivní budoucnost. Směřování celého státu. Bylo v době, kdy tam ještě vytvářeli. Kdy tam vytvářeli pazourky, oštěpy, jednodušší časy. Do it, bitch. Hraju to teďko na úplně nejtěžší, co v té hře je. Možná to budu ale snižovat, jak si zjistí, jak těžký to je. GG, prohrál proti bambusu. Holy fuck, he's dead. That is what they teach you in the army. Není to těžký pro Far Cry veterána? Je, protože ta hra má extrémně wonky movement. Eliminace, a to vůbec nemluvím, o těžkouděncích a dalších píčovinách. Ono nezabil, on jenom zbyl. Chápeš? On vyložně... Čet, on je akorát vyšťavený, on v skutečnosti nechtěl dělat pro vás, tak si prostě lehnul a teďko má chrupec. On si dává jeden rychlej spink a hnedka bude back zase na nohou. Tohle to není jako to, tohle to není tak, že by umřel. Jakoby nepotřebuješ všechno zabíjet. On je krapet vyšťavený, on šel pro porno magazín. Pane, Night Night, děkuju ti. Primal si nemůžu nechat ujít. Ty vole, chlapci, jak se visí. Tyhle si hoši si určitě neužívají Vásovou party tolik jako já. Batman taky reálně nikdy nezabíjí, on je vždycky jenom přejede tím obrovským autem v Arkham Knightovi. Ako zjistím svůj watch time? Nemám dušení, je to důležitý. Čus ne, Nixon, díky za 50. Dneska jsem vstával s ucpaným nosem, bolavým krkem a alergií na pil. No jo no, ale pak jsem si vzpomněl, začíná allergic season, než bydlet na Slovensku. Já mám štěstí, že jediné, co jsem alergický, jsou nízký donaty a daňový doplatky. Unlucky no. To auto je vždycky jenom odhodí, to auto ho odhodí obrovským elektrošokem a následně si zlomí páteř po lampu, na kterou ho to hodilo. Než mezi 0:00 až 5:00, jde to spím, jde už tam mám dva hry u tebe. A mě nemusíš odpovídat dnes, stačí mi odepsat a já se ti zase vozím. Měl by si pustit svůj starý Let's Play z Far Cry jako porovnání z dneška, to nejde, abych dostal ban. Frajer už dostal ban za to, že se nechal ty vole vybejtit od resta nebo od někoho v RPčku. Já bych dostal ban za to, že pustím svoje starý video, chápeš mě? To je jakoby tyhle ty přešlapy si musíš hlídat, příteli. Tady je. Proč má svoji sestru ty vole jen tak vylepenou ve svým outpostu? To je docela sáso. Zipák, ano, výborně. Ten už není v top drone package, ale teďka máme něco jiného. Mapa tam taky není. Moje přesnutá...
Vole, tohleto mají na letišti v Heathrow. Tohle reálně 2 roky zpátky takhle vypadalo letiště v Heathrow. Byly stávky jako prase. Všichni se vysrali po covidu na to, že by pracovali. OK. Děláš, jako by ses nikdy nepředstavoval, jak pícháš svoji sestru. To bych si musel představovat ještě i jak mám vůbec nějakou sestru. Bromáka psáče z roku 2013. Tyhle jsou nejlepší na tropický ostrov nebo na festival. Ahoj Vojto, můžu se zeptat, proč mám Ben v chatu? Ještě během intra jsem byl v pohodě. Ne, nebyl jsi v pohodě, já ty moc dobře víš, zase máš ban. BAM! Next shot. Kraj primal v točke. Možnost jíst do starých časov na Slovensku si jako vlastenec nemůžem nechat úst agotocka. Čo, už jsme to řešili 1000krát. Lidi, co jsou negativní píčusové a lezou sem, i když už tadyhle ten stream nesledujou a mají furt nějaký zasraný připomínky, budou nechaný tam, kde patří. V minulosti. Já o vás nemám zájem, nestojím o vaše suby a nestojím o vaše peníze. Je mi to úplně uprdele. Já nebudu za to já jí vytvářet novej Twitch kanál, já tady nebudu, ty vole, vám hulit péro, já tady nebudu řešit vaše skurvený problémy toho, že jste permanentně online a máte z toho totálně v píči dopamin a už vás nic nestimuluje, mě to je uprdele. Ale v moment, kdy ty zoomeři, ty vole, u Hajzeta mají větší životní nadšení a ty vole chuť do těch streamů, než tady a to sleduje Redface, jako sorry, ale to vypovídá víc o vás, než o nich. A.k.a. každý, kdo s tím má problém, dostane normálně čistku, jako to tady bylo během covidu, jako to bylo minulej rok. Já to nepotřebuju slyšet. Podíváte se, jaká hra se hraje, v případě, že se vám nelíbí, můžete jít do píči. Mě nezajímá váš skurvený názor. Tečka. Jsou tady lidi, kteří si ji chtějí užít, jsou tady lidi, co já si ji chci užít, já se těším na The Antwoord koncert, hraje tady The Antwoord, nehrál jsem tady tu hru 4 roky, mám ji rád. V případě, že ji nemáte rádi, není nic jednoduššího, než si vybrat si dalších 1000 streamerů českých, kteří hrajou jináčí videohry, nebo řeší politiku, nebo se dívají na 260-kilový holky, který jsou v MMA ringu, je to úplně jedno, OK? Vyloženě chill, ale nekažte to kurva furt mě a těm dalším lidem, co jsou tady. Protože já nebudu konstantně pauzovat, ty vole, hru kvůli jednomu kriplovi, který, ty vole, prostě musí svůj zasraný negativní mindset na každou hru a každý, ty vole, rozhodnutí streamera tlačit na všechny ostatní. Tohle z toho není, ty vole, sorry, ale to není tvoje one man show. Děkuju ti, pane Sinister, za 53, děkuju, Smitkej za 56, Bluxovec Original, dík za 9, Champ Tomas, dík za 10, Marks, dík za 22, děkuju ti. And Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Okay, I'm sorry. Hail to the king, baby. Hello. Já doufám, že to ale nebude, že to nebude mít žádný vonky ty. Já vím, že některý starý Ubisoft hry, že prej řešili, že je hacknuli nebo něco takového. Doufám, že to tady jako nebude. Ale oni myslím, že akorát vypnuli kompletně ten co-op a online, který stejně už jako nikdo nehrál. Ten co-op možná měl nějaký zajímavější mise. Ale single vypadá, že mě bude v klidu a hlavně já doufám, že ta hra udrží 120 fps, že to nebude jedna z těch, že i po 10 letech. Nemá dobrou optimalizaci. Ale to si myslím, že je Far Cry 4 spíš. Počkej s tím pérem, je to pravda. Já tu na kuřbu čekám už několik let v EPCUM. Co-op byl ve trojce, tam byly ty co-op mise, no. Nebyl jako co-op v kampani, ale byly specifický co-op režim. Tohle to je. Fakt pěkná zahrádka, ty vole. Naštěstí já se v této hře definitivně ani jednou nezhulím a nebudu brát žádný drogy. O, kurva. GG. Já nebudu vyloženě brát dobrovolně žádný drogy. Teď jsem dorazil, proč jsi byl nasrany? To jsou rajčata, to definitivně nejsou rajčata, kamaráde. To je Tegrity Farms. Nebyl tam nějaký bug, kde to neukazovalo symbol klávesu, co máš zmáčknout? Myslím, že je v pohodě. Aha. Než kdy vyjde Far Cry 7, to nevím. Jako je jasný, že na něm pracujou, protože je furt jako spolu s ACčkem, je to, ty vole, hele, takhle. Mirage. Tohle je přesně ta hra, kde by se hodil úžasný SK dubbing. Mirage fungoval.
protože Ubisoft slíbil, že se vrátí zpátky ke kořenům, takže to byla jediná hra z minulého roku, která fakt prodala hromadu kopií. Far Cry je jejich druhá série, co má furt a jasný potenciál. Akorát musí říct, že se vracejí zpátky ke kořenům menších Far Cryů. A udělá, že to bude fakt super, že to bude dobrý. A pak dropnou něco na úrovni Far Cry 5 a vyloženě, ale všechno bude v pořádku. A co Far Cry kopie, každý díl je horší. No to je tak, když louhuješ ze stejného sáčku furt další a další čaj, že? Vyletíš do Ameriky za 10 dní. A bude to vypadat přesně takhle. Sestřelej nás, já spadnu semhle. Meanwhile Activisionu líknulo info, že Call of Duty Vanguard, nejvíc nenáviděný díl za posledních 10 let po Black Ops, se prodal 30 milionů kopií. Nehasí! Do konca mojho volebního období a potom tu bude Čavo Čoti Akta vyfajči tvoja Zuzanka. To už reálně je tak, ty vole, úspěšná série. Už je tak, ty vole, známá série. Že už nejde, aby nějaký díl byl prodělečný. Ahoj, přeji hezký večer. Já bych koukal rád, ale bohužel mě čeká noční. Ne, asi ve Far Cry 7 čet konečně líknou, kdo brečí v dáli. Je záležitost. Užívej Agrlov. Tak odbanuj mě, já ho dostal před lety. Díky. Ve Far Cry 3 mám nejradši tu scénu, kde se vás pytá, či se ti páčí a vlka urobí skibidy referenci a jde pryč. Ty tam letíš zrovna, když dropnou do kin Civil War. Počkej, do kin? Já myslím, jakože jenom, že dropnou Civil War. Líbil by se mi remake prvního dílu, mně ne, já od té doby jsem zjistil, že na ten původní je oficiální SK dubbing, tak nechci jinou verzi hrát. Kde jsme? Nikdy jsem neměl ten jump alone. I promised that I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him, we're gonna free the others, and then we're going home. Kamaráde, oni stojí vyloženě za nima. No, stay with me, Grant. Please, don't die. Čum, chceš se mnou vyjebat a to se mi líbí. On vyloženě potvrdil, že je gay v prvních 5 minutách hry. To je tunnel, červený měl totiž konzolový 60 FOV, co je ve Far Cry hrách. Učíky, fuck! Já reálně na tuhle obtížnost neuteču ani tím lesem, protože tady je náhodná šance, že tě trefí nějaký výstřel. OK, so far so good. Už jsem jednu koupil. Ale žiju! Budeš někdy zahrát i jedničku. Ta měla teďko nedávno 20 let od vydání, to znamená i 20 let od nejlepšího dubbingu v historii videoher. Jovarabadu! Do píči! Já mám low HP, jenom po tohle z tom skoku na tuto obtížnost. To je v píči, tohle nikdy nedohraju. Pojď Polian, to je v piči, já jsem už černobílej. Černobílej si GG. Ne, počkej. Kat se na mě furt zachraňuje. Reálně ty skripty mě furt zachraňujou i na úplně nejtěžší obtížnost. Bacha srnka. Já nemám slide tady, ještě odemknutej. A nebo tu možná, ne, je tady určitě, ve trojice už. Alarma! Supa Solia, dobrá kudla, to je Z jaký bedny ti padla? Že on si ji odevřel sám. Hele, je to bajonet za 700 euro, bro, baš si toho. Ah,
No nic, Indiana Jones styl. Naštěstí dole nejsou žádný aligátoři. Ty vole, já nemůžu věřit, že jsem tenhle rán dal nejtěžší obtížnost na první pokus. To se mi reálně nepovedlo. I na velmi vysokou mě vždycky trefila nějaký zbloudilý výstřel. Dostal jsem cap. Ten most Dark Souls 3. To by za mnou ale muselo běžet třeba 10 černochů a já bych ho strhnul na konci jako troll. Zase aligátoři tam nejsou, ale... Aligátoři tam nejsou, ale pijavice ti nakladou vajíčka za šourek. OK, chat. A je animace, kde si je vyndáváš, protože to zní jako něco, co by Ubisoft dokázal nadizajnovat. Hail to the king, baby. Tomu se říká ještě dobrá hra, ne jak ty jebky, co poslední dobou vychází. No jo, ale tak to je tvůj problém, bre, furt kupuješ to kotko a tu fifu, no, ty vole, já nevím, jsi blbeček, co se nepoučí místo toho, to je jako, že dneska vychází na piču hudba, to protože, ty vole, ty si prostě pustíš Evropu 2 a to je jakoby reálně vrchol tvýho spektra, protože ty se bojíš poslouchat věci, které ti nikdo nevaliduje z tvýho sociálního okruhu. To je jakoby víš co, ale já to chápu, ale ty vole, konzumuješ mainstream, tak dostaneš jako mainstream, no, jako ty vole, masy se vždycky vyznačovali tím, že mají primárně vkus, že jo. Kdy bude Kanye na Evropě 2, to nevím. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. On mi udělal kérku proti mojí vůli. Prakticky Dennis je moje holka. Mangao. Lava laba. The heron, the shark and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. No a tuhle tu obtížnost budu spíš runner, ale okej. Okay. Will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. On má 4 kamarády, jak to dělaj? So you help me. No, you can only help yourself. I'm going to free you. To je ale kérka zdarma. No jo, no, dobré, chat, chápu, ano. Jsou to 4 zlí kamarádi, furt lepší jak 7 ďábelských ex-přítelů. I found you on the beach. Puma, ale podívej se, jaký chain má ten Dennis, ty vole, já bych chtěl takovej. Ubisoft jako, že ty jsi měkký bisexuál. Agro. Ahoj, to jsem já, bílá tvář. Jak konkrétně to, že jsem jen tak utek a všichni ostatní tam umřeli, je znamení toho, že se obrací věc v náš prospěch. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe. They are something, aren't they? Čau Vojto, tenhle rok už to bude 10 let od Far Cry 4 a já se tě ptám už 4 roky v kuse, jestli zahraješ Far Cry 4 Agrolov. Dobrej flex. Nějak se oteplilo po těch volbách na Slovensku, to mi přijde celkem sus. Takže tohle je váš kámoš, prostě tohle je váš kámoš, což je bohemský lifestyle v Praze. Nejdřív vám dá kérku, o kterou jste si neřekli, pak vás vezme do klubu a řekne jakákoliv hotý může být moje a pak ti dá prachy na drinky. Ty vole, tenhle ten prostě, to je frajer, co umí žít, no. Michale, dík za 2 kilčaty, blázne, kup to, dík za 50, Josef, dík za 50, Vanfire, dík za 3, 13, dík za 66, Romantiku, dík za 65, hello, kup si 19, 11. Would you like to buy? I would like 9-11. Ty vole, teď nesmím dělat žádný reference, jinak mě nevezmou to vízum do Prahy, teda do Prahy, ty píču. Až tam budou potřebovat ty vesničaní vízum, to bude prdel. Do Ameriky. Já nesmím dělat žádný reference, moc?
Moc! Smažte Anele, smažte číslo 9 a smažte 11. Mě jinak reálně nevezmu. Jaj, 4 omezený sloty, ty vole. A ještě k tomu si je musím vycraftit. Už chápu, proč nemám rád Far Cry 3. Je to ve skutečnosti cringe videohra, řekl jsem to. Those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want. Počkat. Follow me, my friend. Zmínil právě někdo rádiovou věž? The power comes from the jungle. From the island. You must learn the terrain. Nowhere to stand at all times. Zlatý dům se sloty, zlatý Max Payne, kde on má prostě v kabátu, který vypadá jak Rosův z Přátel, tak má úplně všechny zbraně, včetně M4, 4 brokovnic, Ingramů, 9, Deagle, sniperky a dalších píčovin. Dobré, už jedu. Budu potřebovat ale peníze, ty vole, na tuhle obtížnost, a to takže hned. Ne od vás, ale budu je potřebovat. Že hraješ zrovna Far Cry 3. Tyhle hry mi utekly kvůli několikaletý závislosti na Vovku, takže jo, to nevidím na tak first jakoby... feel. Děkuji takhle, moc, hele, pane. Mohlo to být horší, místo několikaletý závislosti na Vovku si mohl mít třeba několikaletou závislost na heroinu. Nebo League of Legends, to je skoro jedno a to samý. Jdeme nahoru. First try, baby, first try. Chat, všechny drobásky beru, nenechám tady ani jeden dolar. Už mám $84, to je dobrý, kamaráde. Oficiálně jsme v teritoriu neprodělečného streamu Kundí hvízdi. Skandále, dík ze 41, čus, ne? Goldare, dík ze 2 kilečka, děkuju ti. Umřená hada. Já mám vyloženě jenom 2 health body. Au. On neví, že základní peněženka je za $200. Kamo, tak ty vole. Get fucked, snack. Sorry bro, ale jsem na tebe připravený. Co je dobrý, jo? Kubánský doutník. Ty vole, víte co? Víte, jaký doutník najdete v mém top dono balíčku? Přesně takový, tedy. Přesně takový. FOV mám docela dobrý. To je zvouček. Vrátím se v čase do 2.16. 2016 vyšel Primal, který je dneska v Točaléře. A tohle je 2012, to je ještě trošičku starší. A ty vole, ten úsvit mi dává zabrat. FOV se domrdáš při řízení. Naštěstí já jsem skvělý řidič, včetně tadyhle z té videohry. I drive. Don't look down. Nedívej se dolů. Bella čau. Když tě kousne hard, ty se proníš na hard, nebo se hard proní na člověka? Ani jedno, prostě chcípneš. GG. 100% run neudělám, leda za 100k dono. Za 100k dono bych udělal 100% run, kde musím vyzbírat všechno na ostrově. Ubisoft byla založena roku 1986, kdy ovšem tato společnost musela sáhnout po druhé variantě jména společnosti, neboť jméno Ubisoft již bylo zabráno. Ubisoft versus Ubisoft, OK. Já bych rád viděl souboj těchto dvou společností na akciovém trhu. Donate nic neovlivňují, jak dvojník, to je pravda. Neovlivňujou. Rozhodně za 500 nebudu hrát dalších 15 minut pouze z pistolí, včetně outpostu. Whee! Jsem zpátky ve vesnici! Za mě Far Cry Primal je docela nedoceněnej, co si o to myslíš ty? Si myslím, že Slováci budou mít teďko velice podobný mindset. Nábojů je tady hromada, to je v pohodě. Everything you need to know has been you see, Jason. Radio tower, shops, adventures. The island calls to you. And like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business. Čet, tady si můžete dokupovat náboje, tady nemá smysl střílet náboje za donate, jste magoři. It is the natural order. STG je zdarma, ještě že ne, STD je zdarma, ale i to je tady možný, pokud opícháš kterou chceli z těch vesničanek bez kondomu. Society has taught you how to fail. Society. On to prostě dropl. Kanchi oblast. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle.
animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants. Aha, tak já jsem je nevypnul a to bych přísal, že jsem je včera vypínal. Go. Return to me. Moje chyba, chat. What does that mean? What am I supposed to do? Listen to your instincts. Moje chyba, chat. Moje chyba. Moment, jdu to vypnout. Ty vole, krásný rolo. Můžete si zatím přečíst Lord Denise, než já vypnu tadyhle ten úřvaný alert, OK? Studujte. Studujte pečlivě. Díky, pane Polák, za 500, každopádně děkuju ti moc, ale to není nick v chatu úplně, takže to znamená, že kdyby si vyhrál top D, tak ti nemůžu dát ten balíček. Taky to znamená, že se rozbrečím. Protože bych dával top Dono package za 500 korun, chápeš mě? Tak, dáme si... Tadyhle ten alert tady dlouho nebyl na 500, ten je můj oblíbený. A na 1001 je furt Checkloud, který oslavuje Českou republiku, nikoli slovenskou. Tak, Denis vypadá jak Roy z Bad Meets Evil. To nevím, to jsem neviděl dlouho. Abych udělal, že za 5 bábu musím udělat v side misi něco jako ty závody. Nebo ulovit nějaký vzácný zvíře, nebo... Víš co, prostě ty modrý aktivity, co tady pak jsou všude. Ježišimaria. Dostaň se na loviště. Dobré, že já jdu zjistit, jak těžký to je na tuto obtížnost. To Far Cry vypadá nějak dobře, líp než si pamatuju. Takhle vypadalo, když vyšlo. To není žádná rozšířená. Na konzolích vyšla pak ještě Classic verze, která je trošku remasterovaná. Na PC to nechali bejt. Takže tohle to jsou ultra detaily. Ještě jsem zvažoval, že bych tam dal mod grafický, ale on dělá to, že je všechno lesklý jako prase, takový klasický RTX mod. A pak to vypadá, že prostě všichni tady jsou úplně totálně vlhký a omaštěný. Mně se to moc nelíbilo. HD od Yubi vyšlo, ale to bylo na konzole, byla kolekce. Ne, nevyšlo to na PC. Na PC... Drahokam! Dobré, a je to aspoň Safír, abych mohl Vásovi říct, že lidi svítí a my stojíme spolu ve stínu. A v tu chvíli by Vás řekl SHUT THE FUCK UP, JASON! A skopnul by mě dolů s tou betonovou tvárnicí okolo mých kotníků. Pan Hermano! Here? You hit the ground? Tady to smrdí, tady jsou ještě další drahokamy, ale nejsou knírek nalezení, což znamená. Vlhká omaštěná jsem já vždycky, když je tam Vás. No nic, čet. Tak, tohle to byla poslední zpráva, kterou jsem četl od lidí v chatu, speciálně od moderátorů. Hail to the king, baby. Čet, víte, že reálně jsem se díval. V roce 2012, když tato hra vyšla na podzim, tak Melichar dropnul tak strašně špatný let's play z téhle hry, že já jsem si řekl, ty vole, tak to je něco ohyznýho. A rozhodl jsem se, že to natočím sám a budu lepší let's player. To je my ancient lore, teďko už 12 let, no dobře, no 11 let starý, 11 a půl roku starý. Melichar se prostě rozhodl, že to bude hrát tak kurevsky špatně a bude rushovat jenom tu hlavní linku. Jak Red Bread, akorát česká verze, jsem se rozhodl. OK, dobré, myslím si, že udělám Melichara, ne, počkej. Dobrá, a kde nastala chyba? No, tak jako, let's play jsem ho rozsekal, to je jasný, ale teďko, jakoby se zase karta obrací, protože Melichar je teďko nejvtipnější český streamer oficiálně. Protože jsem to řekl. Easy. Jo, Čákos! Melichar tě stvořil, ano, správně. Stejně jako Joker stvořil Batmana. A nebo Batman stvořil Jokera. Prostě se navzájem potřebujeme. Hlava čeho? Chat, už 11 let zpátky. Když jsem lootnul v téhle hře kondom, tak mi potom lidi 8 let psali do komentářové sekce hihihi, on lootnul kondom. Takže doufám, že až lootnu nějakýho piráta a bude tam, získal si kondom, tak všichni napíšete XD, kdyby vám bylo zpátky 12 a psal se rok 2013 na Let's Play, OK? Ve Far Cry 4 to myslím je taky. Co ještě potřebuju? Modrej list, ten je v vodě, zelený, oni jsou nahoře, já tam nechci jíst. We need to go to Wota, Jason. Kamo, dneska je vedro jako prase, dusno. A kdy cirka cítíš, že se ti to povede? Velmi funny, chat. Velmi fucking funny.
napíšu jebkám. Čet, ale když ty vole, když máte sperma v puse, tak jste logicky nepotřebovali kondom, ne? Jesus. Melicharovi to tehdy aspoň jelo víc jak na 4 FPS. Pro mě vole, hardware z replaye se nepočítá, rigged, vole, protekční, děcko, chápeš? Mně mrzly prsty z Kaufland letáků v zimě, abych mohl mít PC, na kterým jsem začal točit let's play, rozumíte, ne? Jakoby. Melichar podle mě v životě poctivě nepracoval, je to znát. On je klasický, prostě umělý nepo baby. Street dog jich za 21, čus, slyšel jsem sperma, proč si resubnul a přišel na dočetu v moment, kdy jsi slyšel sperma. Varování, opouštíte oblast mise. Co? Jo, aha, no jo, ty musíš fast travelovat. Práce v replay není reálná práce. Čo je, tak nevím, no jakoby mazej ty vole, s tímhle nesouhlasí. Nemáme já náhodou nějaký věci zadarmo? Proč můžu mít jenom $1,000? Ta hra mi limituje moje příjmy! Čet, ale hra je oficiálně woke. Jak jsem mohl být tak slepej? Far Cry 3 je levičácká woke hra. Ona mi diktuje, kolik maximálně můžu mít ty vole hotovost na ready na utracení. Ty píčo. Bude dneska Buckshot Roulette? Hm? Asi ne. Tak, rychle prodát, všechno. Tada, viděl jsem 2 kila. Takže už jsem skoro u limitu. Speciální zbraně. Jo, kanon, no, tak... Kontaktní zbraně, kmenový nůž, tak to je předobjednávkový, předměty, mapy. Speciality, potřebuji luk a potřebuji ho brzo. A co Backshot Ruleta? Super. Škorpík český, Far Cry 3 a jeho nejlepší období her už jsou nenávratně pryč. Naopak, teďko ty vole, je indie renesance jak debil a minulý rok byl jeden z nejlepších videoherních roků za poslední dekádu. Zkus se zeptat sám sebe, není to možná tím, že jsi starý? Protože brzo budeš psát posty jako vávra na Facebook, že už ho nebaví žádný film, žádná hra. A teď jako se budeš snažit argumentovat, že to je tím, že všechno, co se natáčí a jak všechny hry, co vychází, jsou špatný. Blbý je, že vypadáš jako, že už vlastně to je možná tím, že už jsi prostě starý. A to nadšení už tě prostě opustilo. Ale v tu chvíli přijdou piráti s nějakou novou píčovinou, co dají na Facebook a instantně, ty vole, se můžeš zase bavit. Chápeme. Jop, je mi 36, no tak ty vole, jako sorry, ale v 630 je šokr, že tě hry nebaví tolik, jako když ti bylo 20. Kámo, 20, hele, 20, když ti bylo 20, mohl ses vožrát, vojet kámošovou kamarádku, přijít domů, zahrát Far Cry, usnout a vzbudit se a máma ti udělala ještě v obídek a byl zrovna odpoledne raid ve Vovku. Nic z toho nemůžeš udělat dneska. Nebo dobře, můžeš, ale vypadal by si reálně smutně v 630. V tu chvíli přichází trik, udělej si z toho práci jako já a nemůžeš být nikdy man child. Dostaneš ban, když řekneš Vásovo příjmení. Jakože hlavní postava téhle z té hry se jmenuje Vás Montenegro. Jak můžeš dostat za takový slovo ban? Jak dlouho ti vlastně trval render jednoho dílu na Far Cry 3? Pepelou. V úplně původním render softwaru, co jsem měl v roce 2012. Mi trval render jedný epizody Far Cry asi 3,5 hodiny. A pak mi trvalo s mým internetem i uploadnul asi 4 hodiny. A toto byly 720p epizody. To jako, bylo to skvělý, vole. Bylo to fakt super. To je píčovina, mě je 630 a furt mě hry bavěj. Čet, já vždycky jakoby, víš co, ale jsou to rozdíly v lifestylu a v mindsetu. Já když třeba vidím Mikuláše Tučka, který už má jako nějaký věk, neříkám, že je starý, ale má nějaký věk. Mikuláš Tuček konstantně vaří. Všude je vtipnej, poslouchá prostě mladý, baví se s náma, baví ho nový věci, čte nový věci, chodí na nový věci. Kumáně prostě vidíš, že ho to fakt zajímá a že má obrovskou chuť do života a furt se drží v pohybu. Pak vidíš někoho, kdo je třeba ve stejný jako věkový kategorii jako Mikuláš Tuček, ale jeho vrchol už je nenávidět levici a sedět v hospodě. A že už jako píknul životně, že už jako píknul, že už prostě má svoji konfizónu a už nebude, už jako prostě, už je konec. A i tak si vydával víc videí jako teraz. Armore, to bude možná tím, že už jsem 3 roky nevydal jediný video. Ono potom samozřejmě ta statistika je relativně neúprostná, že cokoliv je větší než 0. Nicméně máš pravdu. Jako technicky máš pravdu. Dobře, ale co když?
Vávra v posledním levelu řekl, že nejlepší hra roku 2023 byla Starfield. Čet, dobré, ale to byla jasná satyra, čet. Čet, to byl cap, já jsem to nečet, ale to je vyloženě, to je cap. Sorry, ale to je cap. Však si uploadnu smarty reklamu. Ano, jo. Moment, můžu si už vycraftit tu? Nechci rychlý cestování, chci craftit. Kde je můj bruda? Ještě nám odevřený kraftění, musíme nejdřív jít. Čet, ale co když prostě Todd Howard mířil pistolí na Dana Vávru a musel to říct. Dennis, we've got the plants and animals. Good. Then Ben Nature. Čet, nedívejte se na moji 12 let starou Let's Play sérii, na tuhle tu část. Nedívejte se na tuhle tu část, na moji 12 let starý Let's Play sérii, OK? Není tam vůbec nic podezřelého a nic, co by bylo nahlášení hodný, nebo co by mě mohlo jakkoliv přesunout do kategorie špatných tvůrců, nevhodných pro reklamy. Hail to the king, baby. Now use the plant you found to craft two syringes. Léčení. Ježiš. Good, Jason. You may even find tak, batok na kořist. Ale ty piču, já potřebuju holster, ty kundo. Use the skins of the animals you killed. To enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry něco zvětšuje, jakmile vidím cintru. Money, loot, citru? Jo, citru. And syringes. Yes. Běž ještě magu. One last thing. The tattoo on your arm. It is a sign that you are special. That you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. Čet, funguje to v reálu u lidí. Že čím víc mají kérek, tím víc mají životních zkušeností. Likvidace, no jistě, zcela ikonické. It is done as you become stronger. Bam! Trojnásobný XP. Choose another? Časování granátů. Ty vole, kukovat granáty je velice zábavný, nikdy to nevyužiju. Už to začíná. Hey, Felipe! We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. V reálu čím víc tatau, tím víc mentální nestability. Wow, chat, wow. Slyším Ramona, čutíčková dis. Díky Juticin za 11, Spooky dík za 4 roky, Fefko dík za 11, Maty dík za 50, děkuju ti moc. Thank you, bitch. To znamená, že by byl profesor Franz nejzkušenější člověk na světě. Tak je to možný, ty však kandidoval na prezidenta. Ty budeš řídit? What's this outpost they've taken lead? Jak se snížilo to FOV, ty vole? Musím nasednout a FOV prostě je minus 15 bodů. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vas. Taking outpost from the pirates is key to reclaiming the island. Počkat, chat, ty vole, tahle hra je vlastně stejná jako všechny Ubisoftiácký. On hnedka na začátku vám říká, že máte obsazovat věže, obsazovat outposty. To je úplně to stejný, za co nenávidím moderní Ubi... Oh. Čet, hra vám vyloženě mansplainuje na začátku. Přesně ty mechaniky, který trash talkujeme u Ubisoftu posledních 7 let. To snad ne. Čet, já mám prozření. Ono Far Cry série je jako dubstep. Ono to bylo fakt dobrý, asi 3 roky, a pak to začalo všechny srát. I když to dělalo furt to samý. O můj bože. To byl jejich nejlepší nápad a nic lepšího nevymysleli. Ne, ono to je ještě lepší, ve Far Cry 6 oni to potom smazali a nenáradili to ničím. Jason, Dennis has given you the tattoo. Now you must fight. Dostal si kérku, takže bojuj, ty vole, no tak dík, no. Co dostanu příště očkování? Ubisoft u Far Cry prostě jel dle vásový formule. One time is funny, two time is fucking annoying, no? Lisa, I'm coming. Ty píčo, já mám nic. Nic, chat, GG. Vojna učí. Čet, Dunaj píše českou vlajku, není patriot. Je to vlastní zrádce a mě by dostal perm. Láskavina,
Zagespí se jak agnie, sen skýdaj to dla pohle. Ano je ta krásná slibě, se mě česká tomu. Země česká dobový. Za litr bys měl vzít outpost na stel. OK, to určitě zvládnu. My jsme ale blízko u sebe, ty vole. To nemám šanci dát. Děkuju, pane Michal, za 1001 korunu, ty kundibátku. Děkuju ti moc. Co? OK, já vůbec nechápu, odkud jsem pes vzal. Chat, kdo je kurva nejlepší John Wick? Kdo je John Wick wannabe? Kde je John Wick? Chat, kde je John Wick? Chat, to byl stealth. Oni než si všimnuli, že jsem tady byl, všichni měli cap v hlavě. Já jsem vyloženě neminul. Lisa, where are you? Ty píčo, jsem tak dobrý. Smile. Smiley face! Johnny, díky za 50, vítej v točaléře. Velké pero? Na jakou obtížnost hraješ? Na nejtěžší obtížnost. Když tak modi, jestli se to vejde do titulu, napište Far Cry 3, nejtěžší obtížnost. Když ještě můžeš prohledávat něčí klíče. Hele vole, kde mám káru? Je to čtvrtá nejlehčí. Takhle, když to řekneš, tak to vůbec nezní epicky, což je pointa toho vtipu. Výjimečně nepošlu nejnižší dono a ty ani nepoděkuješ. Classic agri. Hele chat, já jakoby sorry, ale prostě buď tady můžu sedět jako 3 hodiny na začátku streamu jako HZ a číst všechny vaše saby a resaby, nebo můžu hrát videohry. Co z toho chcete? Co z toho chcete, chat? Chat, ten pašík musel umřít, já se omlouvám, ale já fakt potřebuju jeho rostný bohatství. Vepřovou kůži potřebuju. Chceme, aby si četl. OK, dobře, čet. Ahoj, roleplastre. Ahoj. Díky za 68 měsíců tier 3 resubu. Ahoj. Kedymane, díky za 57. Ahoj. Ahoj, Kedymane. Děkuju ti za 57. Johnny, díky za 50. Děkuju. Michale, děkuju za 1001. Děkuju, Míšo. Bardu, ty díky za 49,69, děkuju. Takovou dobu jsem odoloval dlouhodobé se připojovat... Leonardo, děkuju za 50 korun, děkuju Leonardo, děkuju. Děkuju kamaráde, jak se máš dneska? Připojovat do točky, už jsem zase propadl, pohoda. Čítaj u toho aspoň Lovecrafta. Vepřové není na Rook Islandu zdaleka tak populární jako kančí, ale prasata je mnohem snažší ulovit. Neříkej to Johnu McCainovi. Vepřové hledá už léta, musí mít hrozný hlad. Lol. Děkuju, chat, za vaše suby, resuby a doníčka. Děkuju. Sponzorujete matony? Ne. Ale jejich voda chutná po semeni a nevím proč. Kéž by mi to někdo vysvětlil. Dobré, už hraj. Já nemůžu, prdelko. Já teď musím přečíst všechny donaty, alerty a suby. Lidi potom nedonujou, protože oni si stěžují, že je nečtu a místo toho hrajou videohry, tak musíme počkat, než se všichni vydonujou a vyresubujou a pak můžeme teprve hrát. To je tajná ingredience. To je něco jako 12, ty vole, to je jako 12 nebo kolik bylin u KFC. Trouby se rozpalují, vyráží na lov. Auta naráží do sebe. Toto je naprosto šílené. Ty. Počkáš na mě do zítra, než mi skončí resub? Ne. Fugází za 28, děkuju ti. Jednu ze 34 stanovišť, ty píčo, jich tady není málo. Ahoj. Lejci, dík za 50. Ahoj.
Trunksy, Nguyen tě dlouho nevidět. Čoui, dík za 50, ahoj. To je jak v jogurtech, který obsahují živé kultury. No, jo, já jsem ta živá kultura. Tompop, dík za 11, děkuji ti. She's not here. The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? Ahoj, ahoj, poděkuj mi za dono, ahoj. Killer, dík za 50, ahoj. Jason, you are worthy of the tattoo. To si píš, kámo, vyloženě jsem kepnul 5 frajerů headshotem. 5, po sobě. We found one of your friends at the colony. To je strašná citlivost. Dr. Earnhardt to the west. Dennis normálně v tebe celou dobu věří, jak kdyby byl Lisan Al-Ghaib. To the west. Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Ty vyloženě zastřelíš 3 piráty a on, holy shit, tohle ještě nikdo nikdy nedokázal. Teď posedlej červa, vole. Teď posedlej z červa nebo Vásovu sestru, jedno z toho. Tvoje volba, bro. Požaduj SVK dubbing jako minulé. To je Far Cry 1, to není 3. Ta hra vypadá furt tak dobře. No, ono víš co, no, prostě hry během PS4 cyklů. A možná i chvilku před ním už se blížily docela fotorealistický grafice a teď už prostě už tam nejsou. Tuhle dekádu už ani omylem nemůžou být takový skoky, jako byly předchozí 2 dekády ve videoherním průmyslu. Vlastně předchozí 3. Dostal jsem timeout a to jsem si zrovna chtěl koupit předplatné píposa. Ale to můžeš i s timeoutem. Teda chci říct, zlobiví moderátoři, zlobiví. Kurva, už mám $1000. Čem musíme to utratit? Tadyhle to ukazuje, že peníze se musí utrácet. Je tady sniperka? Jo, mám toho predátora, nice. To znamená, že já jsem predátor. To už je hrozně těžké nějak zlepšit grafiku, mi přijde. To jako ne, spíš jde o to, že je těžší udělat fotorealističtější grafiku, když už zase jsme už přes 3 roky na jedné generaci konzolí, kde PlayStation 5 stojí 10 000 korun. Což jsou dneska asi tak 4 drinky na baru, chápeš mě? Jakoby je to hard, no. Jsou tam limitace velký. Na PC to určitě jde šoupnout tak, aby si řekl HOLY SHIT! 20%, čet, pojďme se to spočítat. 20% rovná se. Pošli prostě donate, kurva! Ahoj Vojto, dnes ti přibudli na SK podu 2 noví fanoušikovia. Garantujem ti, že urobím maximum, right, aby hrdinové RP a Hajsetův reakcie boli tabuizované aspoň najbližších 15 rokov. Okay. Děkujem za stream. Kozí kůže, tak to by mělo být easy, peněženka. Vepřová kůže, no vidíš, a budu moct ty vole mít $2000. Kůže kasuára, co je kurva kasuár? Najdu ho vedle pisoára. Sumky na munici, to bude taky potřeba. Kančí kůže, další. Čo je potřebuji ale nejdřív to pouzdro, potřebuji kozí kůži, kde je to? Kozí kůže, koza, kde je koza, tady je koza, there is some goat. Město Amanaki, jdeme na kozu. Ne, počkej. Mám všechno polutěný tady. Kasuáre pták, co ti natrhne prdel, čo já to viděl na té miniatuře. Ta odstřelovačka, tady je si pak ten predátor, ten je skvělej na outposty, pro má defaultně tlumič, takže se s ním dá krásně kepovat blbečky do palice. Vojco, dík za 15, děkuju, dneska má žena ochutnala Mad Monk a pak jsme si skvěle zamrdali. Kupujte s kódem Agraelus, čet, je to real, já jsem byl ten Mad Monk. Finčík, dík za 5 bábů, ty kundi báde. Jaká byla Finčova máma, ne počkej vlastně, Stiflerova máma. Čermáku dík za 22, Rakos dík za 30, nějaký dík za 20, Maty dík za 50. Čet, ulovíme něco? Wanted, cash reward. Pirátský pytlák zabíjí zvířata, to je ale kůní bát. Musí zemřít. Já se cítím dobře s tím aimem, já se cítím reálně docela dost, jde měnit tady, že můžeš s AKčkem střílet po jednom náboji. Já nevím, že tady vůbec je takový nastavení v trojce, podle mě to tady nikdy není vidět. Tady jsou. Jeden, druhý, třetí, šéfík, ok, to měl být easy. Však střílíš po jednom. No ale tím, že to cvakneš.
Zlatá éra gamingu a let's play sérií. Chat, zlatá éra je vždycky ta éra, kdy je vám mezi 12 až 22. Ale málo kdy to má co společného s tím, jak dobrý doopravdy hry vycházely. Kuku! BG. Kuku! Čau, že nejsi na hlavní stránce Twitche, ty vole už zase ne. Tak já nevím, myslím, že to opravili ty kundí bádi. Kuku! Jsem nejlepší! Oni nemají periferní vidění, oni to hrajou na nízký FOV stejně jaká. Oni hrajou přesně, oni mají nízký FOV plus motion blur. Oj co díky, Finčíku díky za pěti bábu, děkuju ti. Vezmu si nějaký modrý listy a nějaký další píčoviny. Vybrat bednu. Co tady píše Mazi? Můžeš na půl hodiny vypnout archiv pro sebe, jde mi stáhnout záznam ze včera. Nejsme na to nějaký ty third party softwary. Já nevím, kde se to nastavuje, já jsem v tom nastavení nebyl asi tak roky. To je mobilní hra, skoro. Hail to the king, baby. Cesta lovce, a to je spíš, tebe je lepší, až budu mít luk. Ty vole, a tady budou pak závody. Na těch se reálně, na těch se nafarmím. Já se jdu podívat, jestli to najdu, ukaž. Děkuju Army Stead za 38, Smoke dík za 54, RKL dík za 2 roky, nazdar, ne, čus. Dáme závod, abych ukázal, že umím řídit. Pane Studeček dík za 50, děkuju ti kamaráde, děkuju ti. Thank you very much. Dík za DM, Edmond Banner si viděl, neviděl, já se dneska nedělám intro. Což je obrovská chyba, ale co se týče, jakoby takhle, co se týče ekonomického potenciálu, je to obrovská chyba, ale já občas nemám trpělivost, tak chci hrát nějakou videohru a do toho nestratit momentum. Ale jakoby je to, jak říkám, ne, je to cinkačka, no to teda, to jako sorry, ale to teda není, to jakoby promiň. To je cap, ano, chci challenge. Nováček, zkušený expert, cože? OK, chat, zkusíme na zkušenýho. Děláte dementi. Já zkusím na zkušenýho a pak tam dám experta. Budeš hrát Far Cry 2, už jsem to jednou zkoušel na streamu. Lidi to vůbec nebavilo. Ta hra má cool mechaniky, ale je extrémně jednotvárná a nudná. Že tam jako prostě ten svět, ta hra nemá vůbec žádný tempo. Takže Far Cry 2 jsem zkoušel ještě před covidem a už tehdy to tady lidi vůbec nebavilo, to je jakoby, nemá vůbec smysl. Ta hra je zajímavá z historického hlediska a co tam jako technologicky dokázali oproti těm předchozím dílům. Ale jinak to je, jinak si fakt jako nemyslím, že to má smysl pro mě jako streamovat. Ale zase na druhou stranu, kdybych maximalizoval ty vole, to co má smysl streamovat, tak teďko ty vole, jedu kompletní záznam Red Face, že jo, takže chápeš mě, jakoby. Musíš najít nějaký zlatý střed. Kamo, já řídím ty vole. Ty píčo. Takže to mám dát na experta, asi nepotřebuji nic dokazovat, takže to nemusím dát na experta. Na trhnutí půlky, děkuji ti za 50, Comex dík za 34, Tobiáš dík za 27, Sermus dík za 5. To je nějaká jednorázová záležitost nebo boj další Far Cry, ne? To nevím, záleží na vás primárně. Jako ostatně s jakýmkoliv obsahem jakýhokoliv streamera. Teda takhle, těch co to dělají full time. Že si dojdu ulovit to, ne, jsem chtěl, až budu mít luk. Já potřebuju to druhý pouzdro, ať mám něco, čím můžu capovat. Tady. Jdi zima na hlavu nebo sjeminem s 8 míle, v obojí. Můj drip je cold, moje bars taky. Jsem z nich sick. Pa, pa, pi, pa, pip.
si mohl někdy zahrát Far Cry 4. To se nestane, ale hej. Potřebuji najít nějaký kozy. Teď hned. Lukem to lovit nebudeš, oni dělají vždycky jinou zbraně tu challenge. No jo, vlastně, ono to je ta challenge podmíněná tím, že to... Ta challenge je podmíněná, že ti vybírají zbraň, máš pravdu.